Dobrý den, já jsem Pavel Hojda, přišel se vám říct takový příběh lížem. Lížem, jak žiju s vámi super lidi. Tak, dávajte pozor. Božeko. Maruš. Už jsi slyšela, co se stalo Blidářovi? Ne. Tak poslyš. Viděla se včera růžovou zahradu? Ne, buď se nech si chtěl koukat na fotbal. Představ si, ta barbora byla... Bože. Bože. Maruš. Ta barbora byla tak drtá, že musí šatný drtce. A víš co? Je drtá jako lupice. Hele, ty jsi ten nový, jo? Ano, já jsem to nový. Tak já jsem Jom. A jsi Mozer. A těšíš se do práce? Ano, těším, ale není to nebezpečné. Ne, není, je tam spoustu uhlí. Můžeš si kopat, když chceš, ale pozor. Je tam jedna nebezpečná věc, kámen. Kámen do tyho nesmíš kopnout, já se celá šatka rozhodnout. Ale je v pohodě. Bosa. Maruš. Tak si představ, ona ta barbora byla rozi drsá, rozi drsá, že už si však nejde k sem. A víš co, ani ten nový hodník. Jo. Nějaké potíže? Jsem nechňáči. Promiň, nechtěl jsem tě polekat. Jmenuji se Honza Wasserman. A kdo jsi ty? Barbora. Boža. Maruš. Představ si, s kým chodí Barbora. Já nevím. Ona chodí s vodníkem. Jo, tak to já se s ním už nebudu bavit. To je taky ne. A ryb z rybníků si nikdy nekoupím. To je taky ne. Chlapi, přestávka. Jdeme se rozsvačit. Jaká přestávka? No jaká? Jdeme se rozsvačit. No, ale já žádnou svačů nemám. Teď máš smůlu, to si měl při nás.
Co máte dělat? Můžeš jít na ten kopat. Hele, já tam na vás kavinu se zubej, já si vykopnu. Mě to nevadí. Kouká si včá na fotbal? Ne, moje stará chtěla koukat zase na růžovou zahradu. A jak to dopadlo? Dobře, vyhráli jsme a byly jenom dvě penalty. To je hustý, co? S tou Barborou. To jo. Na světě pojdu chlapu a ona si začne s vodníkem. To není žádný s tím, než promluví. To já taky ne. Ryby z rybníka jsou sice dobrý, ale já si je nikdy nekoupím. To já taky ne. Šéfe, šéfe, stalo se něco různého. Teď na tebe nemám čas. Šéfe, šéfe, já jsem mohl do toho kamene. Jakýho kamene? No do toho kamene. Ty jsi tady vzala ta voda? No to se vám snažím, co dobuji se ty. Ty já tady fragnout vody. Co jsi mě dělá? Do jakýho kamene, že jsi to? No do toho kamene. Co ty budeme dělat? A šéfe, šéfe, telefon je přece rozbitý. Tak musíme tam na to pomoct. Pomoc! Bože! Maruš! Já jde od starýho! Já taky! Co to nemáš? To je dobrá hra. Hoci konci kustal se neštěstí. Hoci konci kustal se neštěstí. A co se stalo? Dala se hodnice a praskla tam voda. Kam jdeš? No chcete zachránit ty horníky. A nebo jen, ale teď budu doma. Dobrý den. Ne to krás, prosím pana. Já jsem si chtěl zachránit. Pane, já se vás bojíme. Chlape, přemýšlejte. Kdyby se nás chtěl utopit, tak už jsou tam dávno. Tak jo, fajn, souhlasíme. Ale jak se tady chceš ty dostat? Pojďte za mnou, znám tady nic, no. A tady pozor na hlavu. Nevím. Au. Tady pozor na hlavu. Jo, jo. Konečně nás duchu. Děkujeme. Tak všechno dobrý chlapy. U nás může jít se podívat jenom. Jo.